Tyhle zprávy často sledují i starší ročníky, jejichž velká část se jistě ptá, k čemu jsou ty Instagramy a podobně. Vždyť tam jen lidi dávají trapné fotky, říkáte si, a z 99% máte pravdu. Je to trapnost nebo reklama. Následující případ ukazuje, že to jde zkombinovat i se supermódní migrační agitkou. Mladé Tunisanky naskočily na člun s ilegálními migranty mířícími do Evropy, namalovaly se jako panenky, vytáhly fotoaparát a na sociální sítě dávaly fotky, které znázorňují cestovatelskou idylku pro všechny ostatní ilegály, kteří by to chtěli zkusit. Fotky, které se dostaly i do médií, mimochodem znova už po tisíce ukazují to, co je realitou migrace. Jedna ženská na celý člun. Jenže, a teď musím k nelibosti mnohých říct, bohužel, frajerky cestu přežily bez úhony a později začaly fotit i přistání na Lampeduse a pak selfiečka v několika evropských městech. Možná bych měl vysvětlit, proč těm dvěma kozám přeju něco špatného. No, já jsem vlastně strašně dobrý muž, víte? Víte, kolik lidí by se zachránilo, kdyby v přímém přenosu na Instači viděli, že když se nějaká koza pokusí přeplout Středozemní moře, tak se utopí? To by byly tisíce zachráněných životů za dva. Obchod století, investice, která vás v reálu, krom výhry v nějaké riskantní sázce, nečeká. Místo toho, jak znova opakuji, bohužel, borky ukázaly, že to jde a že je to idylické. Místo remcání v médiích bychom však měli do míst, kde si mladíci tyhle fotky lajkují a už plánují, že dané sleče napodobí, posílat zprávy zcela jiné. Což pak vám dělá takový problém, jim tam občas poslat fotku utopenců a info o tom, kolik jich denně takto skončí, když novinářům téměř po celém světě nevadilo v roce 2015 hodit na titulní stránku fotku utopeného dítěte, aby dělali tlak na politiky, aby vítali migranty? Aha, to my jsme vlastně tak změkčilí a tak odporně pokrytečtí, že budeme našim politikům ukazovat fotky mrtvol, ale když člen strany Švédští demokraté šel do Řecka rozdávat jenom letáčky se vzkazy pro migranty o tom, že pro ně nejsou peníze či místo, aktivisté a vítači se mohli posrat. A to se to s tím politikem Alexonem stalo v roce 2020. Takže prostě lidskoprávní neziskovky, média a vítací politici chtějí utopený migranty, aby si je mohli fotit a dělat u toho ubrčený komentáře. Žádný řešení nenabízí, na odstrašující kampaň nemají koule, protože jsou to genderfluidi, takže se z místa vlastně nikdy nepohneme.